No a tohle je jako reprezentační pádlo? No, to je závodní přímo. Jo? No. Já jako... jsem teda vzal nový, protože to moje, s tím se nedá jako jít na veřejnost, protože tak poškrábaný, takže jsem si tady dovolil jako přinést. A vy jako máte to, na který jste zvyklý? No jasně. Jste pověrčivý, jo? No já už mám asi, no mám 5 let, už jsem jednou zlomil i list a tak ten zbytek mi musí nechat. No a dobře, a teďko, no, to abych cítil vodu, aby říkali, že cítím vodu, takže... Tak to znamená to, že musíte zabrat takhle a ne třeba... No počkejte, co dělám ramena, já jsem viděl, že vy tam tak děláte nožkama si jako tak potrsáváte. Co se to dívá? Já tady sedím na to a vy jste jak na dýze tam. No tak vy jste neslyšel, že olympiáda v Riu to byly jako, že byla v rytmu samby, tak samba, to jsem musel, no. Jo. Jasně, no a vy jste viděl, tak děláte nohama furt, no to musíme jako šlapat, protože pak se krutí zadek právě. No. ne takhle ze strany na stranu, tak jako takhle. Jo. A ono pak jako ty největší svaly jsou v zádech, který pomáhají tomu zabírání. No jak kdo, já nevím, jestli jo. Třeba je mám jinde, ale to je jedno. Prostě takhle se vrtět jako jo. No tak nějak. Tak no a teďko, abych jako cítil vodu, to znamená? Vy se tam musíte jako hezky vytáhnout. Musíte na, no tak pojďte za mě to ukázat. Tak já jsem jako... tady vedle vás, nebo za nebo vás. Tak... tak musíte se chytit to blíž tady takhle stejně. Až tady, to no. Teď jednu ruku pokrčíte. Ne, musíte se narovnat. A teď pádujete tak, že tak zaberete. A se musíte vrtět do toho tím zadkem. Pomalu, mě se tam něco natáhlo. Pomalu, tak. Takže pomalu. No. No, a teď překlopíme ten list, takhle. Ježiš, a pádlujeme. Zase překlopit, no. No někdy to zabere i ráno, takže. Počkejte, a překlápí se, to znamená, tady musím takhle. No. A teď to si držíte už špatně, to musíte držet takhle tu pravou fest a tu v té levý jenom protáčet. No tak počkej, já nemůžu jít do vody takhle přece. No to právě musíte protočit v té levý ruce, takhle. A tady to musíte držet už pevně. Tady? No. A točím jenom touhle? No. To bolí tohle. No a kdo říká, že vrcholový sport nemá bolet? No a proč bych to dělal, když to bolí? Přece to budu dělat pro rad. No. Ale přece to budu dělat pro... S tím pádlem. Počkejte, já když jsem se díval na to, jak jste vyhrál, tak já poslouchal ty komentátory sportovní. Vy se s nima znáte nějak? No, některýma jo. Jo, pak oni říkali Pepa pořád. Že jo, a to je divný, já jsem Josef, tak o kom mluvili. Ne, ale že jsem si říkal, jestli vás znají opravdu, oni říkali Pepa, vedle jede Francouz. Bylo to takový jako to, ale oni říkali třeba, nevím, jestli o vás, o někom, že dobře cítí vodu. No tak někdy smrdí, někdy ne, jo, ale... ale já teda taky, já zrovna pak jsem ve sprše si říkal, že taky cítím dobře vodu. Ale nevím, jestli na olympiádě by se to prevolilo, no, ale říká se to jako, že si... Ono se říkalo, že tam ta voda je závadná, takže trošku jako jo, se smrděla. Smrděla. Ne, ono to je o tom, že jak máte to pádlo, no. Tak a cit pro vodu znamená to, když zaberete, tak aby no. Vám ta voda kolem toho pádla neprojížděla ven. Aby neprojížděla voda ven? Hmm. Jako kolem toho pádla, aby neobtejkala. To si neumím představit, tam je tolik vody. Jako vy dokážete, že za pádlem máte sucho? No, jako někdy se mi to podaří, no. Hlavně na no. Startu, když pořádně zaberu, tak tam tak to soky bubliny. A pak tam bylo, že jede na vlně. Hmm. To nevíte, co to znamená, že jo? No, na vlně, když někdo jede, to vím, ale tady. No. Tak ono, vemte si, když jede ta loď, tak no. Takhle jede dopředu. No. A kolem ní se děje takhle ty vlny, že jo? No. No a teď tomu Španělovi, tak kolem těch 2 vteřin trvalo, nebo ta vlna tý vlně trvalo, než došla do té druhé dráhy. No a takhle se trošku zvedala, že jo, jak no. Se zvedá. Tak ten Španělaní si sednul a takhle jel trošičku z kopce. No ale proč jste mu ji dělal teda? No, to já nevím, že jo, tak aspoň tak... do Tokia víme, co nedělat. No ne, ale takže byste uhnul dál a ona by se prodloužila. Nebo... A to je zase proti pravidlům, já musel jít středem dráhy. A on taky? On taky, no. No a proč vy jste nejel na někoho vlně a pak na konci, že byste si takhle zajel pěkně? No, protože bych musel čekat zase na něj. To bych zase musel jít vzadu v tom závodě, to by byl třeba 8. To by bylo blbý. To jsem byl radši druhý než 8. Nebo to bych ho třeba předjel, ale byl bych třeba 7. No. 7. S tím, no. Že jste jel celou dobu na vlně, no, ale 7. No. No tak to je dobře, že jste to udělal, jak jste to udělal. No a proč si tady na to nemůžeme sednout, jakože by se to poničilo? No, ono se rozlámalo, no. Jak to? Vy to je z nějakého laminátu, ne? To je karbon, ale to je... Ono z karbonu? No, ono to je křehký, no. To byste chtěl, že jo? To nepřijde zas tak jako... A vy
Tak vy si do toho nemůžete sednout. No já určitě ne, určitě ne. No a teďko tohle, když tam je, no, tak to jezdí nebo se... Ne, to se tam uchytí přímo šroubkama v té lodi. Jenomže já tady nemám, že jsem se s jinou sedačku, aby se dala vyndat. No ne, ale já myslel, a v některých to jezdí, ale ne. No To jsou veslaři. To na té televizi, to je všechno špičatý, že jo. Nedělejte machry, ale jako, já viděl, že to jezdí a říkal jsem si, to je takový zábavnější, že si tam člověk jako... Jo, no, tak my to máme zase takhle, že jo. No a tohle to je vždycky stejně dlouhý, jako ne, pro vás, jako pro mě? To se dá, to se tady takový šroubek speciální, který se dá povolit. Jo, že si to můžu... No, to by bylo pro vás, ještě moc dlouhý. Tohle? No. No záleželo by na vodě. Co? Jo, tak... Takhle strá, jsou tady přímo jo, tady čárky, jsou, tady jsou úhel, jo, všechno. Jo, jo. A jakože by se tomu něco stalo, člověk to zlomil, kdybych hodně zabral? No, to se taky stává. Jo? Mě teda moc nevře, já takovou sílu nemám, jo? Ne, no, ale mě by to mohlo... Čili abych na to myslel, když to dávám do vody, abych nezabral moc, ne? Jo, no, to si dávajte bacha. Jo, no. Čili když to vystudujete, tak budete jako... No. Tak budu něco, no. No ale co tak zhruba jako? Jo, co? Nebo co dělá člověk, který vystuduje tuhle tu chemicko-potravinářskou? No tak většinou jde do práce, že jo, chodí dělat, já nevím, třeba do laboratoří, ale to já si moc nedokážu představit, že bych jako ještě se svojí vejškou, že bych takhle byl ohnutý nad těma zkumavkama, no. To bylo takový divný, že jo. Já něco vymyslím. No ne, ale tak ale ty, co už to vystudovali, někde jsou, ne? No. No. To jsou, a co no. dělají? Potraviny jako? No, třeba různý analýzy potravin a složení. Jo, tohle to. Takový to, jak se vždycky dočtete, že nějaký ječko je strašně škodlivý. Jo, že to je jedovatý. No, tak to... To dělají kolegové vlastně. No, to spíš dělají jako lidi, co tomu moc nerozumějí. Aha. Jo. A pak jako ty kolegové, ty jako vědí. No, to jsem se na to připravoval nějaký 2 měsíce, takže... 2 měsíce? No. Jste to doma nacvičoval? No. Tak to ale ideální, ne? No to jo, ale už je pár let zpátky, že jsem všechno zapomněl zase. To je jedno, to, když se to jednou člověk naučí, jak to má hned zpátky. Mm. To si dáme. To je krásná písnička, Wonderful Life, že jo. Zimně taky padlujete? Na padlovacích trenažerech, to není taková zábava, jako tady ukazoval Pepa, no. Vy přes zimu jste na trenažerech? No. No, tak ten trenažer, to je jako tohle, ne? No, to není jako tohle. Je to podobný takový. Akorát vám to tam simuluje vodu nějak. Ne, to my jsme normálně, něco jako vestářský trenažer, akorát tam máte jenom tyčku se špagátama, taháte, koukáte na sebe 2 hodiny do zrcadla. To je takový dost divný. Roztáčíte takový větrák. No, to dělá to hrozný bordel, ale není to nic moc, no. Vy na sebe 2 hodiny koukáte do zrcadla a spouštíte větrák? No. Dovedete si to představit, tohle. No. To děláme každý den potom. Ne, a ten větrák na vás jako fouká, nebo co? Ne, to ne. To ten on dělá ten odpor toho. Jo, on vám dělá ten odpor jako té vody. Víte, jak je tam smrad, že jo, to se musí vyvětrat. No. A to jsem si smradčil. No, to já totiž chodím rád na jeden muzikál, jako Úchylku, už tam byl asi 7krát. Jo. Jesus Christ Superstar. No. Jo, vlastně žádný reklamy, tak pardon. A... To není reklama, Jesus Christ Superstar, není reklama, no, to je svatý. Na hudební divadlo Karlí, no. No a co, a tam se vám líbí nějaká písnička? No všechny, jo. Všechny, no. Co, to Armstronga? A ne, tak jako, taky jsem se ho zaspíval dřív, jo, ale to nějak bych musel, jako bych, aby to bylo na zpívání na veřejnosti, tak naspívat to. Jak naspívat to? No, nacvičit si to. Tak jako ono to nejde, že musíte pořád pádlovat, tak ještě to zpívat. No to ne, no při pádlování nemůžete zpívat, no ale můžete zpívat bez pádlování, že jo. Hospic Červený Kostelec. Ano, protože já mám pocit, že jako tu smrt jako vytěsňujeme a že to je takový neatraktivní. Tak ono je to jedno, ona si s náma poradí. Potom. Že on se o to nikdo nestará. Tak... No. Kavárna Potrvá. Ano, Kavárna Potrvá, tam jsem hrála improvizace a tak mě podporovali, tak já je taky podporuju. Taky podporujete. Kino Aero, no chápu. Tak to je jedna parta se Světozorem a s Okem. Rekonstrukce státu. Ano, chápu. To chápu. Jistě. To asi i vy tam nějak, ne? Se ne, to podporuju taky. Podporujete, ano, podílíte parta. Strana zelených, tak to je ten váš ekologický svět. To je ten ekologický svět a nedostatek i jiných alternativ. Jak to? Jako stranický, jako politický? No, jako volebních, no. Jo.
Akorát u nich nikdy nevíte, jestli jsou pravice nebo levice, oni přeskakují. Já různě. Musím říct, že já vlastně jako tyhle ty kategorie mě jako taky nezajímaj. Moc nezajímají, ne, že asi spoustu mých názorů by se bralo ale levičátkých, já se necítím být jako levičák ve smyslu jako ne, Marx, Engels, Lenin, jako sorry, jo, to je prostě nezajímavý od school. No ty vůbec o zelených nevěděli. No ani. To je úplně už, to už je pase. No a pak tady i když teda teď je to takový oblíbený retro, ale jinak. No teď jo, teď to no, tady začíná být zase hit, že jo? Jo, jo, jo. UNICEF a Vo 105. Vo 105 je divadlo. Vo 105 je divadlo, ano, no, na ty půjdu. No, to je dobrý, Barášnická rychta. Zítra tudíž dneska. Že jo? Takže dneska jsem na Vo 105. Dneska jste na Vo 105. No a vy sama žijete ekologicky? Snažím se. Snažím no, co to se. Znamená, snažím se? Snažím se, že třídím odpad. Jo, s tím se vytahuje plechu, dneska kde kdo. Včetně plechu, ale. Včetně plechu? Jo. A vy máte plechový odpad? Já mám plechový odpad. A z čeho? Z plechovek. A vy jako? Vy jako? A pardon, a z jakých plechovek? Z různých. No ale co je v těch plechovkách? V těch plechovkách jsou různé ekologické potraviny. Jo, jasně. Bez éček a bez zápachu, prostě jo, třeba... úplně čerstvý plechovečky. Třeba fazole v tomatě a... Jo, takovýhle, aha, dobře. No, ale tak třídíte odpad i plech, no, teda, no. To máte samostatnou nádobu a kde pak no, máte tu... No, a když nemusím používat auto... A kam to pak dáváte, ten plech? Do sběrného dvora. Vy s tím jezdíte sama do sběrného dvora? Já s tím jezdím do sběrného dvora. No, taky máte dost času. No, já tam mám hned ulici vedle školky. Jo, takhle, vy jste si našla bydlení vedle sběrného dvora, no, abyste mohla... Školku jsem si našla vedle sběrného dvora. Jo, čili s dětma do školky a hned do sběrného dvora. A hned do sběrného, no. Ale s dětma do sběrného dvora, abyste nedala aby... dítě do sběrného dvora, aby... omyle. No, no. Tady v té koněvovce berou, odebírají děti. Jo, no, no, no. Já jsem jako pro ty komunity, jo, proto aby se jako žilo, jo. Aby se žilo jako dohromady, aby se komunikovalo, aby jsme nebyli v těch oddělených bytečkách. A počkejte, oddělené bytečky, jako třeba u vás doma, vás je kolik teda? U nás doma jsou různé počty podle toho, kdo je zrovna na návštěvě. No ale taková základní komunita. No a pojďme dál. Aha. A já prostě nechci o těchto věcech mluvit. A jako je soukromí, zasahuje to i do dalších záležitostí. No ale já myslím, že máte komunitu v soukromí. No nějakou. My právě máme podle toho, kdo tam zrovna prostě přespává. A může tam občas někdo přespat? Přespává tam pořád dostatečné množství lidí, protože to tam jako cirkuluje. No ale co myslíte tou cirkulací? Návštěvy tím myslím. Návštěvy, ano. Protože u nás třeba cirkulují děti a takhle. U nás cirkulují děti, dospělí, návštěvy, jo. Kamarádi přijíždějí, odjíždějí, kamarádky, a... prostě jako... Jo, je to, takový, protože je to takový komunitní život. Takový komunitní prostě život. No to jo, to chápu, ale já jsem ocenil, že jste na Facebooku si dala tu práci a tak to no tam protože jako... mě tam prostě jeden nějaký přiblblej skinhead napsal s prostou zprávu o tom, že aby mě někdo pojebal. Nějací cizinci, aby mi hlavu uřízli a aby mě pojebali. Nějací alkoholici, narkomani a cizinci. A to mě teda takhle zasvítila červená a úplně jsem si říkala, aha, budu je víc podporovat. Tak to byla moje reakce. Vaše reakce. Moje reakce na urážky. Na urážky. Na výhrušky, ale, tak. Na výhrušky, ale ještě k tomu ekologickému, skončili jsme teda jenom to třídění odpadu, ale autem jezdíte? Autem jezdím, ale snažím se nejezdit, když to není nezbytně nutné. Aha, což je kdy třeba. Já taky. Což a když je, nemusím, tak což nejedu. Což je třeba, kdykoliv jedu do centra. Tak do centra jezdím MHD, protože je to kratší, praktičtější. No to je to určitě. A nemusím řešit parkování. Čili do města autem nejezdíte? Do města autem nejezdím, spíš ty výjezdy. No. A zájezdy a tak, že jezdíme s improvizací a mám kombíka, takže to je i praktická záležitost. Máte jaksi ekologický auto? Mám LPG. Je to ekologický? To může jít spíš o prachy, než o ekologii. Ne? Ano, jde o prachy, mám staré oldschoolové Volvo, žere jak svině. No, a vy máte nějaký zvířátko doma? My jsme měli kočičku. Ale, co se jí stalo? Já jsem ji dala kamarádům na vejminek, protože ona byla u nás smutná. Jo, vy jste posoudila, že... A tam se rozveselila? Tam se rozveselila, protože jo. Tam má prostor, má tam jiné kočičky a není tam tak osamělá. A jak jste poznala, že je smutná? Ona tam tak pořád jenom seděla a čekala.
A mě učila a pořád se chtěla mazlit. A i když jsem se s ním mazlila 2 hodiny u televize, tak jí to bylo málo. A pořád mě učila a chtěla se pořád mazlit. A byla taková nekonečně nedomazlená. A no, chtěla komunitu. Mě to potom už vytáčelo. Jo. Už jí do ajzlouš! Slez ze mě, roztomilá kočičko! No a tak jsem ji odvezla na vejmine ke kamarádům a tam je šťastná. Tam je, tam takže já jsem se o ní fakt dobře postarala. Ne, to máte pravdu, to máte pravdu. To je dobrý nápad, to zvířátko odvést tam, kde mu je dobře. Tak. No a člověk to pozná, kde mu je dobře. Tak a tím jsme se zvířátky skončili. Jo, no tak ono v Praze to není tak ideální. Není, není, není. No a máte ještě nějakou svoji takovou vlastní představu o tom, jak bychom to teda ekologicky měli řešit, většinou ty lidi, co jsou takový založení? Já prostě si myslím, že bychom měli jako víc sdílet a spolupracovat, no mně se jako líbí všichni? Prostě, no tak třeba... Vy jste taková kolektivistická? Já jsem taková trošičku, jako, jo. Já bych byla ráda samozřejmě přirozeným způsobem kolektivistická, že jako nemusíme mít úplně... Všichni každý svoji sekačku na trávu, když sekáte 3x za rok a nemusíme mít úplně každý... Vy sekáte 3x za rok jenom? Tak já jako nesekám. Jo takhle, vy byste chtěla sousedovou sekačku. Já jako nezvládnu ani tu sekačku zapnout, natož tak... Ale to znamená, vy jezdíte něco... někam na venkov? Já bych ráda jezdila na venkov, já už mám 6 let pozemek a mám představu... rekreačního prostoru v podobě maringotky a už mám nádherně, nádherně nabarvený podvozek. No. Za těch 6 let, já původně tam byla i maringotka, ale my jak jsme tam nejezdili, tak ona trošku zhnila. Takže teďka teda zůstal ten podvozek, ale na něj se fakt postaví nádherná maringotka a já věřím tomu, že od příštího jara už to vypukne a já budu fakt velká, velká zemědělka. A vy budete ta taková bez elektřiny, no, vody tak minimálně? No tak jak jste říkal, všeho s mírou a rozumně. A, čili kolik voltů, tak tam plánujete? Jako... Chci ty věci užít a... Kajakáře na trenažeru. Ne, to jsou takový... To mě právě zaujalo, jak jste se o tom bavili, že by to jako mohlo mít nějaký praktický využití. Že by vám besloval v kůlně a dělal výkon. Vůbec jako ti trénující sportovci, oni jako vydávají spoustu takový energie. Takový dynamo dostal v podstatě. Tak já bych na ně napojila nějaký ty články. Ano, to je dobrá známka tohle. No to jo, ono, když jo. Se to taky používalo i na jiný věci, jako byl žentour a tak, a tam pak stačí jedno chlapa s dudkama, aby je hlídal a budete mít elektřinu. To mě by vyhovovalo asi. A tam máme chromozomy nějak seřazený, nebo to je jedno, tam vezmu jakýkoliv? Všechny. Jak všechny? No všechny. Co tam všechny, jsou? Co tam jsou, že vy potřebujete, že odstranit tu genetickou informaci z toho vejce. My budeme dávat pryč genetickou z vajíčka a dáme tam ty chromozomy naší informace. Žádný chromozomy. Chromozomy vyndáme. No, z toho vajíčka. Přesně tak. Jak jsou asi veliký? Jaj, to nevím. A kolik jich tam je? Malý. Jako, to vidím, že tam jsou furt ještě? No, já třeba je vidím. No. No. No ne, že sem řeknete ještě jeden tadyhle, jo. Ne, oni držej, že jo, na tom vřetínku. Oni jsou. Jo. Počkejte, kde je to vřetínko teda? To je v té buňce? Biologie, střední škola. Ne. To ne. To mám stres. To ne. Já myslím, že vřetínko máme v laboratoři. To je v buňce. To je v tom vejci. To je v tom vejci. Jo, my jsme ve vejci. Čili my jsme už ve vejci. Jasně, vejce, já myslel, že jsme v cimře. My jsme ve vajíčku. No. Proto mě bylo divný, že máte tam v laboratoři vřetínko a na něm chromozom. To je ve vajíčku. Ale. No. Tak to neznám. Musí se aktivovat vývoj. Tak. A ten aktivujete, to máte vývojku tam někde nebo? To můžete udělat různě, buď třeba elektrickým jo. signálem. Amon. Přesně, přesně. Ono se to tak jako trošku lekne a řekne to si, jsem dělal je brouku, vývoj, vývoj, jsi... vývoj. Jo. Nebo... Jako vy tam dáte nějaký malej prou? Buď to můžete dělat takhle, nebo jsou různý chemikálie. Jo, že kápnete, ono přesně to zasyčí. Tak, a... Přesně, ono si to řekne. Jo. A je jedno, co tam kápnu, hlavně by to zasyčilo, nebo no, to ne. No, není to úplně jedno. Kyselina není dobrá. Není to úplně dobrý. Jako...
Katra, do vany je dovat a žila, hele. Já říct o kyselině, taky vím svoje, ale no, není to ono. Není to ono. A tou elektřinou kolik voltíků bych tam, když tak třeba? Malinko. Abych dala tak 15-25 voltů. 15, malý trafo si dal. Tak jako pulzík sem, pulzík tam. Ten tím začne vývoj. Přesně tak. A teď koukáme, jak se to vyvíjí. No, teď si jako počkáte do druhého dne, že jo, juknete se, co to vlastně udělalo, jestli vám to šlo, jestli to bylo dobrý. No, počkejte, no. Není možný, že já tam dám takhle trošku proudu, no. Vývoj, kouknu se, vývoj se vyvíjí, jdu pryč, přijdu a vývoj je zastavený. Jo, to se stává dost často, no. No a co teď? Tak mám 220. No, tak už jste v čoudu, že jo, když se vám to stane. A celý znova, jo. Mm-hmm. A zase jádro, jo, a to, no tak to jádro. A břetínko a tohle ten. No tak to bych šel domů ten den. No však taky on, jako když se to člověku stane, jak si říká, tyjo, že já se na to nevyprdnu, jako. Jo. No. No a teďko počkejte, a teďko, když to takhle, tak když se to daří, tak dáte vývoj, jdete od toho pryč, zase počkáte a pak. Že to já vůbec nevím. Vy si nekupujete jedna myši, nebo co? Ne. No to píšou na tom jedu, mě to hrozně uspokojovalo. Pak jsem šel sám k řeci, jestli tam nějaký budou. Jste šel zkontrolovat, jako no, jestli odešli, prostě. No, jestli hynuli cesto. A žádný tam mrtví nebyli a všichni ten jed kupují z radosti, že oni odejdou k sousedům nebo jo, jinam, ale že vám tam nebudou ležet mrtví. Aha. No ale co si o tom myslíte o těch jedech na ty myši vůbec? Já nevím. Tak nebo na ty hraboše, toho se nedá zbavit, toho hraboše. Tak jsou prostě takový... Teď jsem tam dal nějakou smradlavou vodu, říkali. No. A to smrdilo tak, že mě se motala hlava, jen jsem to tam nalil. A oni začali dělat děr víc, protože si začali větrat, že jo? Já jsem to říkal, že jsou chytrý ty hlodavci, no jasně. No ne, ale to není krtek, to je hraboš dělá takový no. Díry, to je ty hromady taky, že jo? Krtek to, ten je chráněný. Krtek, když ho potkáte, tak ho musíte odvést na národní výbor, nebo... Pustíte přes cestu, jde no, krtek, ne, toho odnesete a co potřebuje jo. A ještě vás všichni sledujou, abyste mu nezlomila pacinku, nebo ten je chráněný, že jo? No ne, ale tyhle ty hromady, kdo to dělá? Hraboš, ne? A jaký hromady? No na trávě, na zahradě. Jako takový ty krtiny. No krtiny, ale oni to nejsou, kromě jsou takový menší hromady. Oni všichni říkají, to je hryzec. Jo, ještě hryzec do toho. Ne, ještě, tam je jenom, no tako, no víte, no, tak jako hraboš, myš, hryzec. No myši jsou do mě jako a hryzec. No já právě jsem si říkal, ale ona to ještě klonuje. Já to mám, no, hryzec je takový, tak máte stromek, najednou mu opadají lísky a k němu přijete a on spadne, že jo? To je bobr, ne? Ne, to je hryzec. Bobr vám to udělá z borovic. Tak strom je to je sucha. Ten je taky chráněný, ale. Bobr je, no. No, já to viděl v Americe, tam je suchý Connecticut, všude chodí bobři, nazdár, hele. A je úplně chráněné a ty lesy jsou pryč. Bobři jsou. A oni si dělají přehrady, jako. Oni zatopějí vesnici klidně. Jo, bobraty, já jsem viděla, no, v Americe právě. Já musím říct, že jako jsou fakt velký, jo, že musím říct, že respekt. No, a teda. Oni když vědí, že jsou chráněni, oni si dovolují potom. Dovolují. To jako ten bobr, co zakou z toho Rusa, že no, jo. No, to byl dobrý, ale jako ten byl výborný. No, ale řekněte mi, tak vy znáte trošku to, ten život těch hlodavců, ne? No. No tak co s tím hrabošem? Dělá hromady tam. A on má pěšiny, to byste zešílela. Tak. Pak ty lidi tam pouštějí ten propan butan, že? A obrátí si záradu z hůru nohama. Ne, tak to někdo dělá? To nevíte? Ne. To chlap radil, tam pusté propan butan zapálil a vyhodil se do pověci. I z baráka. A je to na YouTube ale někde? Jsou všichni, no to není na YouTube. Ach, sakra. Tam nebylo, kdo by to točil, že jo? No, ne, jako třeba manželka, že jo? Manželka letěla s ní jinak. I s hryzcema. Pak jsou ty rýmovnice, to jsem taky zkoušel, to tam dá, to čoudí. No. To vyčoudíte všechno možný. No a za dva dny už jsou tam se hromady, že jo? Tak oni větraj. Oni to ví, no. Pak jsem tam lil vodu několik hodin, šel soused a říká, nic nemají tak rádi jako vodu. Tak to, a teď jsem tam lil to smradlavý. Pak tyhle ty růžový, ale jako toho se nejde zbavit, tak jsem si říkal, že vy jako vědkyně nemáte potuchy. A vy se tím nezaobíráte vědecky? Ne. Co s tím? Čili oni nás sežerou, myši, a vy ještě budete dělat další? Přesně. Jo, o tom jsme se bavili zrovna s kolegou nedávno, že bychom mohli založit nějaký myší stát, že jo?
No, to jako si založte. No. Čechy a Myšava. A ještě jsem chtěl říct, teď jsem čet, že myš není tak blízko jako těm ostatním savcům, že křeček je prej blíž. To je otázka, z jakého pohledu, no. Jo. Hmm. No, ale k čemu teda tohle klonování je teď dobrý? Že se na tom zjistí, jak přenést tu informaci? No, ono je to trošku složitější, jo. No, samozřejmě... Mluvte se mnou jako s kolegou. Ono samozřejmě, že to, co vlastně většinou se dostane do médií, nebo to, co z toho média udělají, tak to je takový, jakože... No, proto jsem si vás pozval, abychom si to řekli jako věci. Dinosauři a tyhle ty věci, ale samozřejmě jako pravda je taková, že jo, v podstatě, jakmile se budeme bavit o tom reprogramování, čili jak ta buňka vlastně zapomíná, že jo, tím, čím byla, tak furt to má vlastně takovou jakoby potenciální trošku teda v tuhle chvíli jako vzdálenou, ale návaznost na nějaký jakoby medicínský aplikace, regenerativní medicína, tkáňový náhrady, jo, jak vlastně pracovat, že, s těma našima buňkama, jak využít tuhle tu schopnost, aby nám to pomohlo třeba. V medicíně. No to věřím, a to myslím, že je ta velmi užitečná, důležitá, prospěšná větev toho bádání, ale tahle ta hubící by se taky měla jako trošku. Jsme rozvíjeli hubící. Já nevím, tak někdo to musí jako vymýšlet, ne, ty jedy, tak někdo to přece no to jsou jako chemické fabriky, nějaký chemikálie, no. No, oni vám to prodají vyplná, tam je fotka myši úplně mrtvý, tak vyplná naděje, si to koupíte, no utratíte za to spoustu peněz a nic. No a tím podporujete další vývoj. Jak podporuju další vývoj? No když si to koupíte, že jo, tak ty firmy jaky to musí od někud financovat, že jo? No ty jedou na dovolenou, těm je to jedno, já moje myši. Si říkají, kolik kreténů si to zkoupilo. I to je možný, no. No ne, ale já myslel, jestli na něco trpí hlodavec takhle, jako na něco náchylný, nebo... Že bych to zkusil přes slabiny nějaký. Ne. Není? Ne. A hraboš a myš lišej se hodně? V čem? V životaschopnosti, jako. Odolnosti, nebo? Já myslím, že tyhle dva si můžou podat ruku, no. No? No, ale tak vy jste sama, než jste sem šla, jste řekla, že tu nesmí být myši. Nesměj. Aby se nenakazily ty vaše myši. Přesně tak. Ale já mám podezření, že tady je někde myš. To je hodně riziko, no. No, ale proč tu nesmí být myši? Aby se nenakazily ty vaše myši? No, aby v podstatě, že jo, protože jsou jakoby určitý choroby, které jsou potenciálně, že jo, přenositelný na člověka, potom z člověka by se zase... No, a mě by zajímaly nemoci, které jsou přenositelné na myš. No, to jsou ty, které bych přenesla já, že jo, takže by to muselo... Čili vás bych si mohl pozvat jako... na chalupu? Mně ne. A vy byste onemocněla tam... Já jsem... Ty myši. Já momentálně dělám tak čistýma myšma. Paní Helena přijela, pojďte ven. No ne, ale že bych třeba dostal od vás neštovice pro myši. Ne. Že to by mě zabili naše veterináři, že jo, to jako... No ne, ale tak máte to tam něco takového? No právě, že nemáme, že jo. Právě, že nemáme, proto my máme zákaz, že jo, mít hlodavce doma, cokoliv. Jako abyste co do práce nepřinesli pacient. Abyste se nezatáhli jako něco. To je zajímavý, že takový strach a my jsme tam v horečkách a jediný, kdo je zdravý, jsou myši. Upřímně řečeno, já zrovna jakoby dělám něco, kde mě je naprosto jedno, co ty myši mají, že jo. Oni jak většinu těch chorob, které se kontrolují, tak to jako není nic smrtelného, oni akorát, jako já nevím, nějaký streptokoky, tyhle ty věci, to máme stejně my všichni taky. No. Jo, a nic nám není, a jim taky nic není. No, já vím, že jim nic není, no. Ale, že jo, potom jsou tam prostě lidi, kteří dělají třeba nějaký imunologický výzkum, nebo takhle něco, tak samozřejmě těm už by to vadilo. No, jinak jako mě je úplně jedno, jako kdyby nějaká myš odchycená někde na poli, klidně. Ale ty, co dělají imunologický výzkum, ty by mohli vědět, co myš jim dělá špatně, jako. Tak spíš možná nějaký, já nevím. Jak dlouho ona žije, myš asi? To záleží, trošku záleží, jaký je to kmen, třeba rok. Třeba ten hraboš, jak dlouho, tak asi. Ježišmarja, jak já vím, jak hraboš. Já mám pocit, že tyhle to jsem celý život stejně starý. Ne, to máte furt nový. Ne, já myslím, že jsou stejně starý a ještě mám mladý, jasně. Jo, jasně. Já nevím, jak dlouho žije hraboš, normálně, v přírodě. A když se množejí na jaře?
A furt. Pořád. Furt. No a no, třeba vlhko. Jak vlhko? Je to pro ně špatný, není? Čem je to jedno? Čem je to jedno? Čem je to jedno? No a teďko prodávají chemikálie, že to smrdí hrozně. No. Věříte tomu, že je to možný? Říkají, utěsněte to pak, tak já to utěsnil. Já nevím, mně to přijde, že to jsou jako takový ty spreje, který mají, že jo, takzvaně odpuzovat jako psi a kočky. No. Jo, a my jsme to teda zkoušeli a jako vůbec nikomu to nevadí. Z psů a koček. Z psů a koček, prostě vůbec nikomu to nevadí, že jo. Ježiš, já tam toho nalil za tisíce. No, to jako my jsme taky koupili, že jo, tyhle. Já jel auto narvaný smradama úplně, si říkal, bude. A nic, co? No ne, oni udělali daleko víc děrpe a šli větra. No. Ale mě bylo špatně hned. Oni dokonce možná spolehají, že ten, kdo to tam naléje sebou, švihne a zapomene, co koupil. Ještě máš bohry, že ho potom. Ne, ale že není. Ještě budete ležet dlouho, tak vám a pastičky teda, pastičky. No, pastičky, no. Ale ekologický. To znamená, aby myška přežila. A podvezu ji někam, kde bude spokojená. Batužek. No. No, ale to jsou takový ty, že jo, kam vleze. No. A je to taková ta klícka, vy potom no. Můžete. No, já bych ji rád viděl. No, to hraboše starýho. Jako ve mně. Leta jsme se utkávali. Ale představa, že ho vezu někam, kam ho mám odvíst, jako. Já nevím. Mně to je jedno, že jo, kam bys to odvez. No, vy množíte myši a ještě se smějete. Jako k vodě. Jako, když je posíláte k vodě pít, tak je tam můžete Oni píšou jako na tomto, že když se toho nažerou, že dostanou žízeň a půjdou se napít a cestou chcípnou. Já kvůli tomu čuměl furt před domem, kdy půjdou pít. Nikdo nikde, jak jsem šel sám k řece, hele, ani. No. Pak nebylo prvně u řeky, jako na mě.